Já vás zdravím na dalším online programu Pragovky. A dneska se tu vlastně setkáváme s umělcem Tomášem Koračkou, který je autorem výstavy Soft Amazement a jejím kurátorem Filipem Kazdou. Takže já vás s tím oba dva vítám. A chtěla bych teďka představit Tomáše Kurečku. Už jsem se na vás připravila a nejsou to jenom otázky k té výstavě, ale jsou to vlastně otázky i jako třeba na tvoje umělecký díla a na tvůj artist statement a na podobné věci. Tak doufám, že nebudou moc záludní. Tomáš Kurečka studuje na Akademii výtvarných umění v Praze v ateliéru Mileny Dopitový. Je to pravda? Jo, to máš pravdu. To mám pravdu. A ve své práci podle svojí anotace kombinuje nejrůznější média a jeho tvorbu charakterizuje blízký vztah historii a její estetika, kterou využívá nebo přetváří pro své aktuální sdělení. Mě by zajímalo, já jsem si docela projížděla to tvoje portfolio a koukala jsem vlastně i na tvoje minulý výstavy a chtěla jsem se zeptat, jak dlouho tato fascinace historií, filmovou estetikou, příběhama, jak dlouho vlastně trvá v tom tvém díle? Vlastně dost dlouho. Já jsem v dětství, když jsem začal si kreslit a tak dále, tak mimo to můj děda mě docela dobře zásoboval knížkama o umění. Takže mě vždycky jako fascinovala ta historie a vlastně umělec i jako člověk, který ho obklopuje vlastně nějaké prostředí nebo to, v čem tvoří a tak dále. Takže jsem se tím nějak jako... Ale to jsem si uvědomil až teďkom, že mi to vlastně ještě víc jako zajímalo, než třeba i ty výtvarné díla. Zpětně si uvědomuji, že mě víc zajímá to prostředí, ve kterém ty díla jako třeba vznikají, nebo něco takového. A co se týče takový ty větší historie, než jako o těch autorů, o kterých máme třeba dochovaný životopisy, nebo tak to mě fascinovalo odmala, protože jsme navštěvovali kostely a tady tyhle věci a tam to je protkaný historií samozřejmě. Takže takhle ve zkratce. Tak děkuju. A já mám ještě další záludnou otázku. Já jsem si všimla, že jsi vlastně studoval ze začátku v Ostravě, jako střední školu studoval užitou malbu v Ostravě a vlastně si začínal taky v ateliéru u Jiřího Surůvky na Ostravské univerzitě. A mě vlastně docela zajímá, jakým způsobem byla pro tebe jakoby určující ta ostravská zkušenost, protože já vím, že ta ostravská umělecká scéna je trošičku jakoby jiná. A jestli to pro tebe bylo nějakým způsobem determinující právě ten moment toho, že se potkáváš s úplně jinýma lidma, než je třeba ta pražská scéna. Samozřejmě ta první otázka je to, že mě to nějak determinovalo. Asi nedokážu to srovnat, protože si nedokážu představit, že by byl v jiném prostředí. Prostě jsem studoval v Ostravě. Ale vlastně, když jsem byl třeba na střední škole a zhlížel k lidem, kteří vlastně studovali na Ostravské univerzitě a to byli vlastně lidi, kteří jsou mý blízcí kamarádi momentálně i v Praze, což je třeba Jan Vítiska nebo Kapola Schwarzprio nebo Pavla Malinová a tady ty lidi, kteří potom, když já jsem byl na střední, tak odjeli a já jsem vlastně chtěl trošku i za něma, jako aby se jim přiblížil třeba. A máš pocit, že vlastně ta Ostrava se nějak liší od té Prahy, nebo vlastně tím, že ty jsi šel za tou ostravskou scénou do Prahy, nebo za částí ostravské scény do Prahy, tak je to vlastně úplně logické pokračování tvýho jako směřování? Samozřejmě v Ostravě je to asi jiný. Když jsem studoval u Surůvky, tak se o těch věcech určitě jinak přemýšlí. Jo, jinak probíhají konzultace a tak dále. Třeba míň se řeší výstavy a spíš se řeší ten koncept možná, ale nevím, úplně bych nechtěl jako bagatelizovat. Spíš je to o tom, jakoby jaký kolektiv se sejde v ateliéru a to je vlastně všude, jako i kde u koho studuješ nebo s kým vlastně sdílíš ten prostor, takže bych to asi tak neřekl. Vlastně v Praze potom ta scéna taky je namíchaná ze spoustu lidí, se spoustu tu krajin, když se tak dá říct. Takže to, že... Jak mi další záludnou otázkou, já se pokusím otevřít tvoje portfolio. Že vlastně, když jsem takhle projížděla tím portfolkem, tak ty obrázky předpokládám od nejstarších k nejnovějším. A mě vlastně jako docela zaujalo, že ty jsi vlastně začínal jako malíř, pak jsi měl ještě krátkou stáž v
u Jiřího Solidariu. Vlastně se tam prolínají takové jako dvě polohy. Z nichž jedna je právě jakoby malířská a jedna hodně jakoby operuje právě s tou estetikou toho designu a zároveň s tou jakoby příběhovostí. A já jsem tě chtěla požádat, protože ono třeba z toho portfolia to není úplně vždycky zřetelný. U některých věcí třeba víc, u některých míň. Jestli bys nám třeba k těm věcem nechtěl jakoby něco říct, jako nějakým způsobem blíže představit, abychom vlastně využili toho, že když už se nemůžeme potkat ve výstavě, tak aby jsme mohli ukázat i víc, než je jenom ta výstava v tom čase, který vlastně máme na tu rozmluvu. Já jsem zase se daleko radši bavil o té výstavě, jo, ale tyhle věci samozřejmě... Nebo se k tomu taky dojde. Samozřejmě vznikaly v průběhu mého studia na AVU, ty, který vidíme teďko. A jsou to v podstatě práce, které vznikly v průběhu 4-5 let, myslím možná 4, není tam asi úplně ty nejnovější věci. A je to vlastně takový průřez, který možná právě, jak si dobře řekla, že je to takový skákání od různých jako třeba i témat nebo nějakého způsobu práce. A vlastně i proto jsem se rozhodl studovat v intermediálním ateliéru, protože nějakým způsobem jsem vždycky byl trošku přelétavý v tom, co jsem chtěl dělat, nebo to vlastně, když jsem zpracovával nějaké téma, v jakém materiálu nebo v jakém médiu se vyjádřit. Takže na tom portfoliu je to asi znatelný a v celém tom portfoliu jde trošku vidět vždycky nějaký jako téma právě i z té jako třeba i nedávné historie, že jsem tam řešil nějaký vztah ke kubismu nebo vztah k minimalismu, postmodernímu umění a tak dále. A vlastně tohle už mě, nebo tady tenhle typ práce mě teď na chvíli zase jako opouští a jsem vlastně rád, že můžu třeba řešit výstavy víc komplexně. Týhle poloze se momentálně cítím nejlíp, kdy vlastně ty média můžu spojit vlastně třeba v jedné výstavě. No já jsem se právě na tohle stalo, to měla být moje další otázka, ty jsi mi krásně jakoby odpověděl, že jsem se právě chtěla zeptat, že na mě to jako působí, že vlastně ta výstava Soft Amazement, a proto jsem se vlastně rozhodla to portfolko tvoje tady otevřít, že mně připadá, že vlastně ta Soft Amazement je nějakým způsobem jako pozvolným vyústěním všech těch tvých věcí, které jsi nám vlastně postupně poslal. S tím, že z mýho pohledu je tam patrný nějaký jako pozvolný jakoby vývoj s určitýma jako malejma jako odskokama, ale vlastně to působí na mě tak, jako kdyby, když vidím tohle portfolio, který jsi nám posílal v podstatě před rokem, tak jako kdyby ta výstava už tam jako vlastně rovnou byla, jako kdyby tam byla nějakým způsobem jako obsažená, aniž ještě v tu dobu jako existovala. A mě spíš jako zaujala jedna věc a to byly třeba tady tyhle ty obaly těch květin, kterými přišly vlastně úplně nejblíž k tomu, co ta Soft Amazement výstava je. A přišlo mi to vlastně podobně jako jemný a vlastně podobně jako, že to pracuje s nějakým jako příběhem toho, co už tam jakoby není. Jo, tak to chápu. Jo, rozumím. To je hezký teda. To vlastně mi to přišlo, že je to jako velmi, velmi podobný, protože ten Soft Amazement vlastně pracuje s příběhem někoho, koho jako neznáme, nebo s nějakou osobou člověka, koho neznáme. A tady je to podobný, že tam vlastně vidíme jenom ten obal té květiny. A můžeme si říkat, tak tady byl možná karafiát, tady byla možná... růže a tamhle možná byla nějaká obrovská jako květina. A možná, že taky ne. A já možná teďka... A nebo to je celý vymyšlený třeba, co? A nebo je to celý vymyšlený, no, právě. Já bych se teď ráda obrátila na kurátora výstavy Filipa Kazdu. Zdravím, ahoj. Ahoj. Taky si dovolím tě představit. A zase tady přečtu takový krátký tvůj medailonek. Filip Kazda pracuje jako ergo a arteterapeut v psychiatrické nemocnici Bohnice, kde vede také galerii a pořádá výstavy i v hlavní administrativní budově. Věnuje se volné tvorbě, vystavuje a zároveň vede galerii v kampusu Hybernská, kde pracuje jako hlavní kurátor a koordinátor veškerých výstavních projektů. A já bych se chtěla, ty jsi vlastně taky vystudoval uměleckou školu, takže jsi vlastně jako praktikující umělec, zároveň pracuješ jako kurátor.
A jak se ti daří skloubit svoje umělecké a kurátorské ambice a role? Bylo to poměrně jednoduché do doby, dokud jsme pořád vlastně ještě to jednoduché, protože budujeme galerii v kampusu Liberecká. A já tam vlastně tu svoji nějakou uměleckou dušičku dost vkládám při tvorbě, při tvoření toho prostoru. Takže to mě dost uspokojuje. A samozřejmě práce na těch výstavách je obohacující a strhující, takže to mě naplňuje. Jinak bych chtěl ještě vysvětlit, že už nejsem arteterapeutem, to je takové jakože minulost. Teď se plně věnuju práci pro kampus Liberecká. Jakým způsobem jsi došel k projektu Soft Amazement? V jaké fázi? A jaká je vlastně tvoje role jako kurátora právě v tom projektu? Tak já byl opravdu jako osloven Tomášem ve fázi. Pracovat s Tomášem je opravdu jako... když jedete pracovně na dovolenou. On má ve všem jasno, všechno připravené. Takže krásná práce. Byl jsem prostě oslovený Tomášem, jestli bych s ním šel do toho open callu Pragovky. A samozřejmě jsem neváhal a šel jsem do toho s ním, protože vlastně od výstavy, která byla u nás v kampusu Liberecká ateliéru Mileny Dopitové, jsem opravdu velký fanda Tomášovo práce a proto jsem neváhal a šel jsem do toho s ním. Ale říkám, Tomáš je profesionál a má ve svých věcech opravdu jasno a víceméně vše připraveno. Já jsem taky tvůj fanda, Filipe. To je hezký. Děkuji. A pak budu mít ještě jednu otázku a ta je vlastně na vás oba. Protože my vlastně máme na všech propagačních materiálech napsané Tomáš Krečka, Soft Amazement, Feed Markéta Špundová. Takže bych se chtěla zeptat, jaká je vlastně jako její role v tomhle tom celém projektu? Tak já bych možná začal, protože to je moje idea od začátku a pak vlastně můžem s Filipem dopovídat, jak to bylo v průběhu té práce. Já Markétu znám asi od předminulého roku a líbila se mi její práce. Markéta studuje u Maxima Velčevského na Umprumu a pracuje s keramikou a dělá další různé objekty. A mně vlastně ten její přístup k té práci přišel jako dost něčím podobný jako u mě. A tak mně přišlo u téhle výstavy, kdy v podstatě, možná i k tomu se trošku dostaneme, vlastně je to takové režírování toho prostoru, tak vlastně tam zakomponovat i někoho, kdo vlastně tam se mnou vytvoří dobrý dialog. To bychom s Markétou dál konzultovali a to už potom vlastně s Filipem, když jsme se setkali, tak jsme ty další objekty, ty, které vlastně jsou na té často na hlavní fotografii, která je zveřejněna, tak ty jsou od Markéty a to je právě ta hlava medúzy na těch luxferech. Jo. Takže to jsme potom už konzultovali spolu i s Filipem a s Markétou. Vzniklo to vlastně trošku náhodně, ale dokonale se to, myslím, hodí k tomu projektu. A jakou roli právě v tom projektu Soft Amazement hraje tvoje vášeň pro módu, pro design? A samozřejmě je tady jako několik předmětů, který vlastně reprezentují vkus fiktivní osoby. A já se teď zeptám, jestli bys jí chtěl nějakým způsobem jakoby přiblížit a říct, co vlastně je to za osobu. Já si myslím, že vlastně všechny objekty nějakým způsobem dotvářejí ten obrázek, ale vlastně na té výstavě se setkáváme přímo s kusem oděvu, který visí na štendru a ten vlastně je asi nejvíc popisný z celé výstavy o tom, jaká ta osoba může být a je to vlastně sako, který je dotvořený tak, že je k ní přišitá vlastně taková symbolistní páteřní ploutev trošku jako od žraloka a to vlastně může divákovi pomoct k tomu obrázku, jak ta osoba může vlastně přemýšlet nebo
nebo jakým způsobem se chová. Mm-hmm. Vlastně ten typ toho oblečení už odkazuje k nějaký estetice, kterou všichni známe. Nebo, takže tak. Mně se vlastně paradoxně líbí, jak doba, situace a dění dokreslilo celou tu výstavu. Aha. Kdy jsme vlastně ve fázi nějakého přehodnocování nejrůznějších věcí a takového člověka se to jako výrazně dotýká. Takže se mi skoro to jeví jako celé připravené, ta fikce. Ale prostě je to člověk dravec, nebo tak mi to jako přijde současný a opravdu jsme teď ve fázi, kdy se nás vlastně týká nějaké přehodnocení situace a života. A líbí se mi vlastně v souvislosti o to víc ta výstava Tomáše. Tak když se zeptám, Filipe, tebe, jak bys tu výstavu charakterizoval v nějakých jako krátkých jako slovech? Ta výstava krásně vede člověka k nějakému vlastnímu závěru. Je tam spoustu míst, který se snaží ho nějakým způsobem odvést, znervoznit, ale pořád ho pevně vedou k tomu vlastnímu rozhodnutí a obrazu. Vlastně složení té celkové mozaiky z té Tomášovo práce. No a to byla moje jako jedna veliká otázka. A proč se vlastně ta výstava jmenuje Soft Amazement? Jaký jsou vlastně důvody toho, že se jmenuje takhle, jak se jmenuje? Jaké byly vlastně vaše motivy toho, že jste zvolili právě takovýhle název výstavy? Hezký, co? Je hezký, no. Líbí se mi. Strašně se mi líbí. Ten název jsme nevymysleli dodatečně, já jsem měl minulý rok na klauzuře stejný název pro svůj závěrečný projekt, kde už byl vlastně tenhle koberec vystaven a vlastně přál jsem si nějaký prostor, kde můžu celou situaci dotvořit. A to, proč jsem zvolil tenhle název, bylo, že jsem hledal něco, co by odkazovalo trošku na nějaký jako právě filmový charakter, něco, co je jako nějaký trhák trošku, protože celá ta výstava jsou v podstatě takové kulisy, ve kterých my se ocitneme. A jednak na nás to může působit, jako že jsme u někoho doma na návštěvě, ale zároveň, když dojdeme k tomu, že ten prostor je inscenovaný ještě vlastně takovou falešnou zdí, tak nám může dojít, nebo možná by nás to mělo vést i k tomu, že se jedná možná o nějaký jako studio. Hrává nějaký jako film třeba, který my samozřejmě nevidíme, ale už jsme vlastně při tom vstupu toho součástí. A chtěla jsem se zeptat, ještě vy vlastně v kurátorské zprávě se píše, že slovo maze znamená taky bludiště. Ona, ta výstava, takový trošku jemný bludiště je. Jaký vlastně to má pro vás vlastně jako důvod, nebo jaký to má význam, to bludiště? Taková pomůcka možná, nebo jako ještě k celkovému uchopení těch věcí, protože celá ta výstava se zabývá nějakými archetypy, ať už to je vlastně zažitými, nebo vlastně zažitými archetypy vůbec dekorací v interiéru, to znamená třeba i ten koberec, nebo takový vlastně stěžejní motivy, které se tam vyskytují. No a ono ten ornament sám, nebo vlastně i to zacyklení nějakého toho přemýšlení, tak vlastně může být i takovým pomyslným labirintem. Ale já vlastně, já by to neznělo nějak jako úplně jako přímočaře kriticky. Mě spíš ty věci jako fascinujou vlastně. A proto si myslím, že v téhle velké míře se může vytvořit nějaká situace, kdy ten divák se s tím sám osobně může konfrontovat a sám z toho jako nějak. Já jsem se chtěla zeptat teda ještě na jednu otázku, která vlastně, na kterou jsme už jakoby narazili, a to bylo vlastně ta role toho ornamentu v rámci tvojí tvorby. A nakolik se vlastně vymezuješ proti těm tezím, ornament je zločin, a jaký jsou vlastně důvody, že s tím ornamentem pracuješ? Tak já s tím ornamentem primárně pracuju. Jo, primárně. Prostě
Já s ním pracuji v některých věcech, které vyrábím. A to je třeba ten koberec. Protože mě samotnému se to líbí. To je jedna věc. A myslím si, že to je něco, co nějak prostě funguje. Co tady je od historie a nějaký tenhle řád prostě nám přijde vždycky jako esteticky hodně jako zajímavý. A vlastně díky tomu ornamentu můžeme rozlišovat určitý vlastně kultury nebo nějaký vlastně místa, že jo, kde se vyskytují, jsou lidové ornamenty a tak dále. No a co mě na tom vlastně fascinuje na téhle výstavě, třeba v tom koberci, tak je to, že ten ornament vlastně tam schází, že tam vlastně jako není v tom koberci. Jo. A když jsem vlastně vyrobil tenhle koberec, tak už jsem ho prezentoval na AVU jednou, když jsem měl klauzuru a ti lidi říkali a chodili za mnou a říkali, to je fakt dobrý, jako co mi líbí, to je takový hezký a vlastně i z rodiny mi říkali, no tak to je konečně něco veselého, takového, jakože umíš, no. A vlastně já jsem říkal, no ale tak to je vlastně levnej koberec, že jo, do kterého je to vyřezaný. Takže vlastně lidem možná někdy stačí takový nějaký fake, že vlastně to nemusí být. Tak to mě zajímá, tady tyhle ty jako roviny toho ornamentu. A jak moc důležitá je v rámci té výstavy třeba mystifikace, protože Filip, když tu výstavu zahajoval, vyvinul takový alternativní příběh k té výstavě, a kdy některé věci, které tam říkal, tak nikdo z nás nevěděl, jestli jsou opravdu pravda a jestli nakolik jsou myšlený vážně. A já si myslím, že to nějakým způsobem vystihuje částečně i celou tu jakoby, výstavu. Tak jsem se chtěla zeptat, nakolik ta mystifikace je důležitá v rámci té výstavy. Nebo taková ta nejistota, s kterou jakoby, pracujete. Jo. No, tak jo. Filip? No, tak ono vlastně to k tomu tak vybízí. Právě ta jakože kulisa nějakého filmu a vlastně 100 diváků, 100 příběhů, tak to k tomu tak vybízí. Tak já myslím, že s tímhle s tou otázkou souvisí další otázky, které má připravený třeba Nelly, takže my se teďka trošku vystřídáme a chvíli se bude ptát zase Nelly. Ahoj, Nelly. Čau, zdravím. Tak já bych se chtěla zeptat na vlastně background toho prostoru, v kterém tady sedíme. Proč si použil zrovna ty věci, které tady vidíme? Jestli je zatím nějaká symbolika, jestli ten fialový závěs měl být fialový a proč a tak dále. Tak každá ta věc tam má samozřejmě svůj smysl, proto jsem ji tam dal. A ten fialový závěs, tak vlastně to můžu tak jako zmínit, nechtěl bych opravdu vyprávět ke každý věci ten můj myšlenkový pochod, abych vlastně toho návštěvníka spíš neochudil o ten jeho postřeh. A vlastně třeba konkrétně k tomu fialovému závěsu, tak vlastně jsou tam určitý jako citace různých prostorů, a to konkrétně třeba nějakých vil, z kterých jsem třeba vycházel. Například třeba ta stolička, i která tam je, tak je vlastně přímo kopie jednoho nábytku, který jsem navštívil v jednom prostředí takového interiéru. Takže vlastně jsou tam i takové jako přenesené věci. Ale jsou vyrobený jako dodatečně vlastně v té výstavě. Je vlastně na té výstavě všechno vyrobený. Není tam moc toho ready-made. No pak jsem se chtěla zeptat, kdo je vlastně ten fiktivní člověk, v jehož interiéru tady sedíme. Jestli ty máš nějakou představu o konkrétní osobě, která tady vlastně ten interiér jakoby vytvořila, nebo jestli je to opravdu abstraktní osoba. No tak návštěvu nějakého vypravěče. Takže ten člověk spíš má jako nějaký charakter, a to je v té výstavě
pochopitelný díky tomu saku, který je vytvořený. Tak... A potom jsem se chtěla ještě zeptat, jestli to nějak souvisí s těmi iniciály, které můžeme najít v tom kurátorském textu. Tam je vlastně KV, což neodpovídá ani jednomu z vás. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli to odkazuje k té osobě fiktivní nebo k někomu jinému. Ne, tak to samozřejmě prozradit můžu, nebo chci vlastně, protože na téhle instalaci, když tam nikde v textu potom není zmíněna, tak konzultovala a pomáhala Karolina Voleska, která měla mít na výstavě i performance, ale vlastně díky téhle situaci se nezrealizovala. Pomohla mi takhle jako konzultaci, ale vlastně i s tím textem, který si myslím, se jí podařil vlastně nějakým způsobem k tomu, aby doprovázel tu výstavu, tak jak si představuju. Takže tím jí chci poděkovat. No a pak jsem se chtěla zeptat, protože některé ty předměty tady zdánlivě spolu souvisejí, jako třeba ten lustr ve tvaru kotvy, potom to sako s tou ploutví, který jsi zmiňoval, a pak v neposlední řadě i ten krab úplně na konci po projetí té výstavy. Je tam nějaká dějová linka, která se tady odehrávala? Ty jsi sám říkal, že si přijdeš jako režisér v nějakých kulisách filmu, který se vlastně nenatočil, tak by mě zajímalo, jestli tady je nějaký děj, který tady vlastně proběhl předtím, než my jsme přišli do té výstavy, protože to na mě tak působí, ten prostor. No, popisuješ to hezky, protože to je přesně to, jak bych chtěl, aby to působilo. Jako vlastně něco, co se tam možná odehrálo, ale vlastně já primárně, nebo kdybych si měl představit, že tam něco natočím, to jsme právě řešili s Filipem, že on se mi ptal, a nechceš tam něco natočit, když to máš takhle vybudovaný a to, a já říkám, ne, že to vlastně nechci. Protože mně přijde to právě zajímavé, to, že ten divák, když tam přijde, tak až za tou zástěnou, jak si zmínila toho kraba, tak zjistí vlastně, že je součástí on té celé instalace a nejenom, že někoho navštívil, ale vlastně, že to tak trošku se i tím hercem stane. Takže to je možná odpověď. Super. Děkuju. A pak by mě ještě zajímalo, jestli kdyby ty jsi byl ta osoba, která patří tady do toho interiéru, jestli ten interiér by vypadal nějak jinak, nebo jak by měl vypadat takový interiér, který by charakterizoval tvoji osobnost. Jediný z toho interiéru, tak mám doma ten stůl, který je propůjčený na výstavu. A ty voní tyčinky možná budeš mít. No, ty voní tyčinky taky, no, to je pravda. OK. No a pak by mě ještě zajímalo, jestli už máš nějaký plány, co budeš dělat dál do budoucna, čím navážeš vlastně tady na Soft Amazement. Takže já vlastně letos budu diplomovat u Mileny Dopitové, takže vlastně se teď primárně soustředím na svou diplomovou práci, která se bude týkat taky interiéru a jeho funkcí. A vlastně potom něco plánuju v Pardubicích, takovou skupinovou výstavu v lednu příštího roku a něco menšího příští rok v Ostravě taky by mělo být. Takže bude něco. Tak se mám na co těšit. Děkuju. Tak já předám zase slovo Lucii. Tak teď se zase vrátíme chvilku v pomyslném čase. A já se ještě dozeptám na tu roli té Karolíny Voleský vlastně v tomhle tom projektu, kdy vlastně my jsme si říkali, že, nebo ty jsi zmiňoval, že ona je vlastně to záhadný KV na tom textu. Já jsem se chtěla zeptat, protože ona vlastně měla mít tu performance v rámci doprovodného projektu, tak jak bys vlastně tu performance, která se jako nestala, popsal? Tak já to trošku teďkom využiju. Tak ono to záhadný káve se stále stává záhadným a ta performance vlastně byla koncipovaná tak, teď už to můžu prozradit, protože se to vlastně i děje, takže možná i ta performance teďkom pokračuje a Karolína se potom může podepsat, protože my jsme vlastně chtěli ty návštěvníky nechat sledovat tu performance zpozdálí, že by nemohli vstoupit do toho prostoru a vlastně Karolína by performovala uvnitř té instalace. A teď se to vlastně děje trošku tím, že sice Karolína neperformuje uvnitř instalace, ale je zavřena. Takže takový... tady performujeme jméno. No, teďkom je to zpřístupněný díky vám, ale jinak je to zavřený, takže to je vlastně no. Hezký.
Takže je to vlastně celý takový, jak kdyby to bylo pro vás jako skoro napsaný, když to zní vlastně trošku jako hloupě, že? Mohl by to být scénář, nebo jako je to scénář. Jaký je to vůbec, jaký je to vůbec pocit udělat výstavu, která, když každý umělec dělá výstavu, tak ji dělá proto, aby se jakoby podělil o ten výplod té své práce. A jaký je to pocit, když se naraz z ničeho nic jako musí jako zavřít, že jasně, tak my máme nějakou výhodu toho, že jsou vlastně v rámci toho digitálního světa, že můžeme to sledovat na fotkách, můžeme si tady povídat přes tohle rozhraní, ale stále to není takový, že opravdu do té výstavy ty lidi můžou. Tak, jako, co vás vlastně napadlo ten první moment, kdy jsme vám jako říkali, že budeme muset zavřít, a bylo to vlastně ještě předtím, než ty galerie oficiálně zavřít musely? Tak museli jsme se s tím smířit tak jako se vším, co nastalo, takže výstava nebyla asi úplně to primární, co člověk jako v tu danou situaci řešil, ale za co jsem rád je, že myslím si, že fotograf dobře vystihl atmosféru té výstavy, i když je tam spoustu momentů, kdy to lidský měřítko je tam hrozně potřebný a vlastně pro mě je důležitý u téhle výstavy, jako aby ten divák tam opravdu jako byl, protože ten moment, kdy rozhrnujete závěs, se opravdu fotkou nahradit nedá a když cítíte vůni nějakého orientu, tak to asi taky ne, možná doma, ale... Takže vlastně jsou tam i ty momenty a vlastně potom, až to celý skončí, budeme plně uvědomovat, že ty výstavy, na které jsme mohli každý den jít, každý večer prostě, tak vlastně třeba potom, až to skončí, tak budeme vlastně úplně plně všemi smysly dokonale vnímat. Hrozně moc poděkuju jak Tomášovi Kuričkovi za přípravu výstavy. Poděkuju mu za to, že si na nás udělal čas s tímhle s tím rozhovorem. Stejně tak poděkuju Filipovi Kazdovi a poděkuju taky Nelly za přípravu otázek a za spolupráci na rozhovoru. A ode mě to asi všechno, takže děkuju moc. Já bych taky rád poděkoval, chtěl bych poděkovat hlavně Filipovi Kazdovi, který mi to celý zaštítil takhle. Potom bych chtěl poděkovat oběma holkám, Karolíně i Markétě Špundové za spolupráci a hlavně celému týmu Pragovka, že byli skvělí. Takže děkuju. Já chci taky poděkovat celému týmu Pragovky, jste skvělí a děkujeme moc.